Dobrý den, budeme dneska pokračovat v čočkách a to ve spojce početní řešení. Já jsem si tady připravila jenom obrázek toho grafického řešení jiného, než jsme si ukazovali před chvilkou, abychom si tam ukázali ty jednotlivé vzdálenosti. Takže tenká spojka v předmětovém prostoru, předmětové ohnisko v obrazovém prostoru, obrazové ohnisko. Tady jsem do vzdálenosti, která byla větší, než byla dvojnásobná ohnisková vzdálenost, umístila předmět výšky y. Ten předmět je ve vzdálenosti, kterou označujeme A, a už víte od zrcadel, že je to předmětová vzdálenost. Ke konstrukci jsem použila dva paprsky. První rovnoběžný s optickou osou se lámal do obrazového ohniska. Druhý paprsek z koncového bodu procházel středem optické soustavy, nezměnil směr. Tam, kde se nám paprsky protly, byl koncový bod toho obrazu. Takže červený obraz Y s čárkou. Jeho vzdálenost od čočky je ta obrazová vzdálenost A s čárkou. No a tady ty vzdálenosti od čočky k ohnisku jsou ohniskové vzdálenosti, které značíme malé f. My jsme si dali podmínku, že ty poloměry, které tvoří kulové plochy spojné čočky, budou stejné, proto obě fka jsou stejně daleko, takže ohnisková vzdálenost. Když se podíváte tadyhle na ten konstrukční obrázek a řekli bychom si, jaké vlastnosti ten obraz má, tak vidíte, že je zmenšený viditelně, vidíte, že je orientován na opačnou stranu, než byl předmět, takže je nepřímý a že je skutečný. Vznikl v obrazovém prostoru, tam slušný obraz patří, takže je skutečný. A jdeme na to početní řešení. Takže máme zase tři vzdálenosti. Předmětovou, obrazovou a ohniskovou. Stejně jako u zrcadel, spolu tyhle ty vzdálenosti souvisí rovnicí, kterou znáte jako zobrazovací rovnici. Její tvar je stejný, takže součet převrácených hodnot předmětové a obrazové vzdálenosti je roven převrácené ohniskové vzdálenosti. To platí i u čoček. Když si vzpomenete a vrátíte se k zrcadlům, tak jsme říkali znamenkovou konvenci pro zrcadla. Všechno před bylo kladné, všechno za bylo záporné. U spojek nebo obecně u čoček to takhle jednoduché není. U čoček se musíme každé vzdálenosti věnovat zvlášť. Takže začneme předmětovou vzdáleností. Znamenková konvence pro čočky říká, že předmětová vzdálenost je kladná za předpokladu, že předmět je v předmětovém prostoru. Tedy kladný bude před čočkou. Čistě teoreticky záporná by byla vzdálenost, kdybychom předmět dali za čočku. Ale těžko budeme zobrazovat něco, co dáme za zobrazovací soustavu. A s čárkou, tedy obrazová vzdálenost, říkala jsem, obraz by měl vzniknout v obrazovém prostoru. Tedy kladná bude v případě, že obraz vznikne za čočkou. Což je tahle ta situace. Záporná obrazová vzdálenost nám vznikne v té variantě, kterou jsme si kreslili předtím, a to byla situace, kde obraz byl před čočkou. No a zbývá poslední vzdálenost, a to je ohnisková vzdálenost. Ohnisková vzdálenost je u spojek kladná, a to proto, že v předmětovém prostoru máme předmětové ohnisko, v obrazovém obrazové. U rozptylek máme opačně, takže ohnisková vzdálenost pro rozptylky je záporná. Takže to je znamenková konvence pro
čočky. Znovu říkám, není tak jednoduchá, jako byla pro zrcadla. Ještě než půjdeme na ty vlastní vlastnosti obrazu, tak tady máme na pravé straně rovnice převrácenou ohniskovou vzdálenost. To je veličina, která se v optice označuje jako optická mohutnost čočky. Značí se řeckým fi a vidíte z toho vztahu, je to převrácená ohnisková vzdálenost. Jednotkou té optické mohutnosti je optická veličina a její jednotka jedna dioptrie. Odpovídá metru na méně prvou. U tohoto toho se na chvíličku zastavím, jak si představit jednu dioptrii. Jedna dioptrie je optická mohutnost čočky, jejíž ohnisková vzdálenost je 1 metr. Ještě jednou, je to optická mohutnost čočky s ohniskovou vzdáleností 1 metr. Tím tady, pokud ohnisková vzdálenost je u spojky kladná, tak samozřejmě i ta optická mohutnost bude u spojky kladná. Když byste si od očního lékaře nesli recept s předpisem na nějaké dioptrické brýle, tak byste se na tom receptu mohli dočíst třeba 4 dioptrie. A vidíte, že tady pracujeme s těmi vzdálenostmi, nikoli s tou optickou mohutností. Tak je potřeba umět si představit nebo převést optickou mohutnost na ohniskovou vzdálenost. Je to převrácená hodnota, takže tato čočka bude mít ohniskovou vzdálenost čtvrtina, ale metru. A vy víte, že zatím vždycky jsme počítali ty vzdálenosti v centimetrech, takže čtvrtinu metru bychom převedli na 25 centimetrů. Takže pokud máte čočku s optickou mohutností 4 dioptrie, tak máte spojku, jejíž ohnisková vzdálenost by byla čtvrtina metru, tedy 25 centimetrů. Jenom pro ukázku, abychom se to pak už nemuseli tomu vracet. Pokud byste se na receptu dočetli minus 2 dioptrie, tak to znamenko minus vám dá tušit, že půjde o rozptylku. Jejíž ohnisková vzdálenost by byla minus polovina metru, tedy minus 50 centimetrů. Takže to je jenom zmínka k této optické veličině a to optická mohutnost. Já si tady teď udělám trošku místa, abychom se mohli věnovat těm vlastnostem. Takže smažu tabuli. Takže pokračujeme. Máme zobrazovací rovnici, která nám nejčastěji slouží k tomu, že z ní vyjádříme A s čárkou, tedy tu obrazovou vzdálenost. A stejně jako u zrcadel mohou nastat dvě varianty. A s čárkou vám vyjde kladná. Co to znamená? Když budeme aplikovat znamenkovou konvenci, tak to znamená, že A s čárkou je kladné, pokud obraz vznikne za čočkou. A když je obraz za čočkou, znamená to, že je v obrazovém prostoru a tedy je skutečný. Víte, že vždycky u těch vlastností můžeme mít jenom jeden zápor, takže když je skutečný, tak je nepřímý. Druhá možnost, která může nastat, A s čárkou je záporná. Znamená to, podle znamenkové konvence, že obraz vznikl v předmětovém prostoru, tedy před čočkou.
A když je v předmětovém prostoru, tak ten obraz je neskutečný. A zápor jsme si vyčerpali, tedy přímý. To poznáme s A s čárkou. Velikost jsme zjišťovali z veličiny, které se říká příčné zvětšení, a definovali jsme už u zrcadel jako poměr výšky obrazu k výšce předmětu, tedy y s čárkou lomeno y, nebo mínus před zlomkovou čarou a s čárkou lomeno a, anebo mínus a s čárkou mínus f lomeno f. A ty varianty jsou stejné, jako u zrcadel byly. To znamená, pokud vám absolutní hodnota příčného zvětšení vyšla větší než 1, tak obraz byl zvětšený. Pokud vám absolutní hodnota z příčného zvětšení vyšla rovna 1, tak je obraz stejný. A třetí možnost, absolutní hodnota z příčného zvětšení byla menší než 1, pak ten obraz je zmenšený. Stejně jako u zrcadel. Ze znaménka před tím číselným údajem jste poznali tyto vlastnosti, tedy skutečný nebo neskutečný. Když vám Z vyšlo kladné, znamenalo to, že předmět i obraz jsou orientovány na stejnou stranu, tedy je přímý a neskutečný. Když vám Z vyšlo záporné, znamenalo to, že obraz a předmět jsou orientovány na opačnou stranu, tedy je nepřímý a tím pádem skutečný. Takže zase pro vyzkoušení Z vám vyjde minus 2. Zase si zkuste určit sami vlastnosti tohoto obrazu. Pokud jste řekli, že je dvakrát zvětšený, že je nepřímý a skutečný, tak jste to řekli správně. Takže teď umíte jak graficky, tak početně vyřešit tento typ čoček, a to jsou spojky. Napříště si pro vás připravím druhou čočku, a to bude rozptylka. Takže děkuju.